Zpíval jsi někdy tu větnamskou verzi Severní Jo, Větnamy? zpíval. Ale Severní vtipný Větnam. je, že to je, jsem Že je slyšel to od podle kámo, pravdy? jsem slyšel ještě od kámoše, že v sekundě oni mě s tím chtěli jít trousit. To mi řekl asi nedávno, když jsem si to zase zpíval. A hrozně překvapilo, že jsem si to sám zpíval, vole. A oni mě s tím prostě chtěli začít roustit. A Jako fakovat, ty no. neznáš Morčata na útěku? Ne, já je znal právě v sekundě. A prostě já jsem tam Já seděl se s ptal kámošem. Niky, ne tebe. Víš, že Jo. znáš. Ne, Znám, znám. Jeden no. hamburger. Ne, Jo, Tatarák to bylo, co obří tam s říkal. kávíčkem od plechovky, jo, to je. Ne, hamburger s tatarkou. Ale jenom některé písničky znám. Uchyl strejde, jo. To mám, Ježíš Krista. Mám vás To je od všechny Morčat projebat. nebo jsou to Severní Větnam jako ty? Ty jsi tam dal špatnou verzi. Jako, tak? Nedal. Dál? Nedal. Že já tady nemám za ty gobliny nový věci. Teď je to 3-0-1. 3-1. Fakt, tak já jsem vyhrál tu asi nějakou jinou. Ok, WTF. Severní vítr je krutý. Bude asi vydavý, já jsem si dal Archimonda. Já tady mám zase na pravé straně Songa, ty vole, tam to vyseru. Moc je 30 damage, to je hrozně slabé. Ne, Repare si vzal bonus od Osmany. Šakrana, já jsem zjistil, že ty... Diabolisty. A ty jsi říkal, Brane, že jsou hrozně slabí ti... ti kokoti, banditi. Mercky? Ano, to co jsem dostal. Ne, jsem ti jsou právě že hrozně silně, s ním vždycky porazili. Oni totiž mají nějaké itemy, co si vždycky dávají na ty jednotky. No, ale to je jenom když killnou. No, to je úplně hrozný broken. Byl hrozně silný. A prostě mají nějaké další bullshity a mě to vždycky porazilo s tím. A ten Medivh je taky hrozně OP, to je úplně nejvíc OP hrdina tady. Ale Songu nedáme oba miny. To ne. Já jsem nechtěl být takový svině. Ale okay. Přemýšlel jsem nad tím hodně. Víš, jako já mám mrcky, ty máš tohle. Dáme oba. Oni si už dali určitě jiný bonusy. Ty svorbeni jsou bonus, repera, nebo to jsou jo, normální? Jo, jsou bonus, ne. Takže já vím, že některé jednotky jsou tady, co byly předtím bonus, jsou ty normální. Kdo má na mý straně duo? Beren. No kurva. Beren. Ne, já dostanu push od obou. Já už bude pushovat Mika jenom s tím, že mají dobrý staty ti démoni. A to jsem si ještě nevzal early game bonus. No. Já mám scrap boty, takže je to sám. Pak jsem si vzít indické skolí, po dvou minutách je u mýho baraxu. Pak jsem si vzít indické bohyně. Jo počkej, já mám snížený armor, to jsem si toho všiml, aha. A ještě jeden upgrade bude. Ale ty light jednotky jsou úplně k ničemu, ten bonus. Protože jich chodí málo. Ne, nejsou. Jedině, že bys to nakoupil. Jako myslíš ty katapult, že? Jsi to nakupoval, ty hajzla. Jsem se koupoval. A ty myslíš ty katapulty? Ty už jsou dobrý, protože se můžu saknout. No to. A jaký myslíš ty late jednotky? Bez posel jsem. A jaký Máš myslíš důl? Late jednotky? Já nebo nechci. Pane, na jaký late jednotky myslíš? Nemyslím nic, nekladí to. Říká nějaký late jednotky, že se k ničemu. Nebudu ti to nic říkat. Říkáš blbosti. Ty máš blbosti, Niko. Říkáš nějaký lidětky, že ty děláš nějaký vole, ty nevíš ani co mluvíš. Ne, ty nevíš co mluvíš. Ne, ty nevíš co mluvíš. Ne, ty. Já víš, co říkáš. Ne, nevíš, co jsem řekl, kurva, ty dostanu půjde. Ty to nevíš, co jsi řekl, ty mi nechceš tady otvrdit. No do prdele. Songu, vyser si oko. Počkej, nejsou ti scrap boty vylepšení? Jo. Tam byly vždycky blastři. Taky jsem v píči. Jsou vylepšení, no, na dvojice. Upgrade. Tak. No to tvoje, jak se zastavil předtím, než do toho znovu mají znovu.
Když ty hrotky jsou tak levný. Takže ty démoni mají takový velký staty, no. Proč nemám felorky? Kdybych je měl, tak bych úplně rozjel. Ale jo, repare, já mám pro tebe špatnou zprávu. Na tvý straně máš důl, takže já jdu po tobě. Zase? Ne, kecam, nemáš tam důl, ale můžeš si představit, že tam je. Já to mám důl, oberená, no jasně. Aha, no, tak ty... jo, tak berená, tak já tě musím zabít, abych to prošel klikovně. Ne, to nedáš. Beren je moc silnej. Myslíš? Ježiš, on si vzal ty černý knajty. Jo, protože dávaj armor a teď je pojebu sem. Máme černý totiž Beren, no. Má rád černý ptáky. Jo, Berene. No jo, Berene, ty tvoji možná dávaj armor, ale ní scrapbot má jako 9. A jen samotné osoby. Oni dávají černí ptáky do huby, každému kdo ho potkají. No a ještě se načaržují, když někoho zabijou. Ano. Ještě ho i načaržují toho černího ptáka. Hele, teď jsem dostal 50 goldů. Krabboti dostávají to goldy za kile. Ale jenom 3. Ne. Já dostávám itemy. Já dostávám 24, ty tvoje itemy, já to mám nahraný. Já jsem si vzal speciálně na ty itemy, jsou pěkný klíče. Blade. No i v midgameu. Tak no. Protože sice si ty itemy nahrabeš, ale stejně si pak nechci. No tak jako je super, že ta jednotka má tolik itemů, ale jako to, že má 30 HP, tak jako... Ty jsi většinou rád, že to bude mít 3. No, ale má to tak 30 HP s těmi 3 itemy. No a vždycky, když na mě měl ten kokot ty itemy, tak jsem to vždycky prohrál. Vždycky, když na mě nějaký kokot nika upgrade na dvojku, tak jsem vždycky prohrál to. To. No vidím, jak už to tam frčí na 2. No je no, je to na 2. Mi to frčí na bázi, tyjo, vyhaj znovu. Ale máš u sebe důl, jo, tak to je jasné. No ale já nechci, klidně si je vemte, ale nepřičujte mě prostě. Já si ho právě, že takové, já si ho takové mu bere, ne? Jako kdybych měl bonus jednotku, kterou můžu vylepšit v kasárnu, teda ve věží, tak si klidně upgradenu bonus jednotku a zaberu ti to takhle. A bohužel to nemůžu. Máte si jet income přes budovy, ne? Tak dobře. Ne, on dostal 50 goldů. Krtci. Takový krtci těch goblini, to je hrozný. Je repare, proč to vždycky rašuješ na trojku rovnou? To posral. Ty vole, tak když to tady rašuješ ty, tak co mám dělat? Já jsem dal na dvojku a normálně se to vrací tím, že dáš na dvojku a použiješ toho z baraku. No, ale to je dobrý, když to dá na tebe na dvojku. Když dá na trojku, tak ho pěkně nafídíš, no teďka. Získáváš víc goldu, když se to dáte na dvojku. To je domluva. Když mají dva na jedničku, tak jsou podfídění potom. Právě no. Proč má hudbu jako nemrtvý? Jsi nemrtvý. Já jsem třeba ork. Ano, žádnou hudbu. Vyser si v oko, jsi hajno, nemám tě rád. Máš důl. Teď ho mám všu mě. Doufám, že tě Reaper tak už nepivo. To má všu mě ten důl. Já jsem ho rozbil. Aha. Reaper je ho to na 4. Ale pěkně nefidí to jsem. Já dostanu tak po hubě, ty vole. Chceš ještě víc? OK. Nekodem na Songa, tohle je jo. Rupere, ty běž taky na něj. Snažím. Jo, jo, jdu. Tak já na Miku nemám, že jo, upgradey. To bude Mika chytrý, tak toho využij. Čeho? Ty vole, tak tam toho je. On to nakoupil ještě hajzl. Ach jo, potřebuji peníze. Pokládám, že máš Fortress na dvojku. Ano, Fortress na dvojku, tečkom. Protože tak to znamená, že tvůj baráček je na dvojku, takže když udělám na 4. Po peníze. Ty vole, to je nechutný. Jsem sračka. Peronu v poši taky nechutný. Ty máš silnější jednotky než já.
No, já nejsem, já ne, si jenom, nemám já, moc silnější, to na chvilku, ty já, máš, ty máš, a to vylepšený. Máš lepší nighty. Nice, už to odpadl, posral se docela. To je co? Ale. Doufám, že jsi poslal jednotky. No. Tohle mohlo jít na mid, posral z toho songu. No, mě to je jedno. Konečně můžu dělat upgrade, já nemusím furt upgradeovat budovy. Takže já to mám prachy. Takhle to je tak špatný, že my máme oba ze songem levní jednotky. Jaký jednotky? Máme levní jednotky. Oba, oba stejný, nebo co? Ne, máme oba LOL, LOL, LOL. Tak počkej, v tom případě zahajuju operaci, jdeme pojebat Verena. Sorry, Berane, nic osobního, ale ty jsi zrovna u dolu. Lidi si ho vem, já ho nechci. Jenom mě nechte být. Wendy. Mají komená. Pogi, jdi, jdi, jdi. Nemá jako hlavu. Pogi, jdi. Přesně tak, jsou to souhlasím. To vlastně jsem to. Ano, přesně, přesně tak, jak říkáš, sám. Přesně tak, jak říkáš. Sám bych to jinak neřekl, jsem to. Ano, ano. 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 A teď mu to ještě padá. Ne, no, nepáde. Teď nedohrajem, to se seklo, že jo. No, seklo se. Se seklo. Bere, ne? Ne, ty na mě buchneš na všechno, že? Ty vole, už má na 4. Teď čurák ho pušnul. To. Já jsem jim rád nebudu ty vole té kokotina. Musíš tam poslat hrdiny taky. On poslal na mě 3 hrdiny. No tak musíš taky. Ne, repare, proč to laguje zas? Nevím, proč to laguje. Jako já bych rád poslal 3 hrdiny, ale to bys mě musel přestat pushovat. Jsem tě jenom odpushoval, ten tvůj push. Můj push nebyl tak velký. Byl. Byl obrovský. Můj push je velký jak černý péro, ty vole. No právě. Tomuhle říkám americká demokracie. Na píči, tak už jsem dostal dobře od sondě. Jo. Mhm. To je blbý, jo. Hoši, jsme jako Amerika, když slyšíme důl nebo ropa, tak se to posarem. Cool. Repere, neupgradeuje se ti taky hotko? Jedno to laguje. Takový sračce, ty vole, to spadlo. Jedno to laguje, jsem to pak zase repérovi. Jo. Jako já si musím šetřit goldy, já nemůžu utrácet do ty jednotky. Ne, neutrácej. No, já nemusím. Tak by můj barak. Ale na tak. Můj barak to bolí. Repare! Já nevím, proč mě to laguje. Já můžu. Můžeš. To je všechno, všechno, co tam máš, tak vypni. Nedívej se na to porno, prosím tě už. Vypni to. Vždycky porno je špatný, vypni ho. Jo. Vy se to vidíte k tím programem na ten pozbraný Game Manager, jak to nemělo doporučovat. Jo, on používá pořád windscreen. On používá windscreen, aha. Vyser si v oko songu. Ty vole. Ale už je to fakt otravný, to by se to načte znovu prostě. Jo no.
Proč jsou prachy? Jo, já mám prachy. Berené, zažiješ ty vole. Zažiješ středověk. Ne. Ne, prdě, zažiješ středověk. Tak máš strašně moc peněz. No, tak když mu někdo zruší barák, jo, na to, ne, jsem nečekal, že to skončí tak rychle, to jsem se neměl brát na Archimonda, jsem se měl říct něco na early game. Archimond je úplně slabý, že bys to chtěl vědět, ale nebude k ničemu, já už jsem Archimond je silný, pokud hráš. Ty vole, nefere, už jako je to otravný. Pokud si uvědomí, že rašuješ Archimonda, tak seš jako říct. Ale fakt nevím, proč to nám to je. Takže Songu. Nice. Na oheň odpovím ohněm. Na haj odpovíš ohněm? Ty vole, nefere, vole, už nejste. A proč jsi to nalagovalo předtím? Proč jsi to laguješ teďka? Ale můžu vypnout ten program dementní. By ti to ne, asi vypadlo. Ne, protože mě to kopná hnedka. Jo. Že podle mě to dělá on? Neměl by. Teda pokud nemáš sračkový připojení. To už je že mám. Pokud nemáš na ně připojení, to už je jiná. Počkej, ty jsi mi konvertoval moje jednotky. Cože? Ten knight byl proti mně a mi mlátil do budovy. Tak asi alchymista. Alchymista. Ty vole, tak to je strašně rupý. Děkuji, dostávám. Alchymista, hej no. Jo, to ty katapulty to mlátěj. Nechte tu budovu, ty vole. Nemáte tu ty věže. What the hell? Konečně. 5 IQ, hoši. Oni mlátí do fortu. Oni mlátí do fortu. Ale jako ubírám to bude docela dost. Fortu hoši. Verene, ty se můžeš zbavit nebudeš po tom, co mi to tam chcípne. Nepare, pošli doprava hrdiny. No, na to nemám prachy. A se bráním proti Mikovi teďka. Jo no. Když se musel bránit proti Berenovi, že ten zmrt tě chce zabít, tak na tebe poslal 2 hodiny. Jo, aha, přesně, aha. Jo. Takový nechtěl, sorry. No, ale může ti ten alchymista už cítnout. Děkuju. Bylo dokonce na čtyřku už neměl. My jsme se Songem už na čtyřce byli celkem dlouho, jako. No. A nevím, jestli byl nutný ten spell. Na piču. No a ty nemáš hrdinu nebo co? Mě chcípnul. No a tak dalšího. Je tak vole, na to nemám prachy, že jo? Tak to, na co děláš? Co děláš s těma prachama? Na čtyřku na mě. Jsi měl tolik peněz ze Songa? Neměl, zase. Měl jsi, to musí být několik tisíc. No, tak jen dost. Jo no. Máš o 2000 víc než já? No jo, tak já jsem si musel tu pravou stranu trošičku zabezpečit. No. Repare? No. Když napíšeš. Ne, vlastně ono ještě brzy. No, to bude easy. Odpošlu repare ještě.
Tak co Berene, už tvoje jednotky jdou na debáreho? Ne, já dostávám totálně. Jak to? On má dost dobrý upgrady. Upgrady, teď má jen žádný. On co má celkem dost, by se zdivil. Jak kecá ty vole. Nemá žádný, to vidí. No ale mě si dává, má upgrade na 400. Vlastně ten Firelord jde do prdele, no. Proč ten Firelord čel až tam do řitě? Ona se pak odkryje mapa. Když umřeš, když uděláš upgrade. Jo, když uděláš ultimátku. No jasně, ale pak když chcípnu, tak se odkryje mapa. Ale to taky no. Ne, to odpušneš tady tohle. No ne, to nemám šanci. Máš, to je lehký odpušnout. Máš spell, ne? Koho? Spell máš, ne? Nemám. Aha, tři piči, no. A mě, že to použil na tři jednotky u mě, no. Ne, to nebylo na tři jednotky, ty vole. Tak na pět, no. To nebylo na pět, to ale bylo na víc. To bylo na šest, na kecet. No, na šest to bylo. No, na deset aspoň. No, to ne. Použij tu druhou schopnost repara. Kdybych ji měl, tak bych ji klidně použil. Aha. Už jsem mu to říkal. Tak Miklos, asi jsi prohrál. Já? To teda. Já jsem prohrál. Určitě. Ty máš potom rasu do lejtu. Ne. Já mám hodoří lejtu. Nebo spíš střední. Jsou hodně špatný, protože nemáš prachy. No teď nemám prachy, no. Ale kdyby měl to... Máš drahý upgrady. To máš mít než já ještě. Vidíš, to spušnul úplně jak nic. No, ještě mám levou stranu teďka. To už je něco jiného, no. Ještě tvoje itemy, to je hrozný. Nepadá ti nějak moc ten barák? Aha, ten vlevo. Zabijte ten barák, služ. Jo, to zničím. Yes. Ne, protože jsem tím pošpachy. Třeba, ty hrdinovi. Co to má za logiku i do hlavní budovy? Tak krásně. Víš o tom, že ten mid půjde do mě podle pravidla PV ruky? A? Nikola. Ono to jde vždycky doprava, jsem si všiml. Nejde to vždycky doprava. My to zde testovali s někým a nešlo to doprava. No ale přirozeně to chodí doprava. Ne, nechodí to doprava. Ty máš 4-3, se posral, ne? 8-2, ne? No, mám, no. No, ještě se k tomu přiznej, mám, no. No právě. Mám peníze. Takže bych to pomůže, no, bylo úplně. Mám peníze. No. Já bych reper ty goly z tý fortnessu. Teraz toho barák si zničený, no. No, aspoň jsem se zbavil jednoho nebezpečenstva. No to klidně bude na tebe, mě to jedno. A kde je to další díky? Co? A kde je to další? No, ty je, ale... On jeden dole.
Funguje tohle? LOL, funguje ty goldy. No, a zase tady mi víc nemáš. On taky za furt pušoval, ne? Ne, on mě pušoval ze začátku hlavně. Aha. Furt mě pušoval spíš. No, to jsem to měl celou dobu na jedničce. No právě, furt mě pušoval. No to bude jednou. Yes, debuffy, dispel, no to je taky dobrý. On asi odešel, co? Asi jo. Když ve hře furt je. Itemy to asi nedispelne, že? Ten dispel efekt. Mám itemy, jo, vlastně. No, právě. A tak to z dva armor, skvělý item. No, to je právě dobrý. Je to na jednotce, jako na hrdinovi to bylo, ještě víc silný. No, jo, no. Jako... No, jako to je dobrý. Kdyby za každý kill dostal item a ty itemy se skálenali, Miko. Pošlo no. Ultimate a skončili jste. Právě, že za každý kill dostávají itemy, ne? Říkal. Já nevím jak to, já jsem to nehrál ještě teda jsou. Ano, když kilona tak dostává, většinou ty rangetka to dostanou. No, právě, a když dostanou ty itemy. No, jako dostanou to a držím to deal. No to díky temu, tak to je broken, shit. Odpušovat tady toho. Tak to asi skončil, no. I hate working with the humans. Aspoň nějaký upgrade už mám v věžích. No plus 10 armoru má ten knight, co to je? To je shit. Ten Caritas má taky nějakou armoráru, ha? No vidíš, ty moje jednotky z midu jdou na toho. Na repáreho. Ne na tebe. Tak čo robíš, Ren? Čo robíš? Jde. To 300 HP na budově, no. Má štěstí, no. Kdyby tě zničil repáret, bylo by to skvělý. To už nedám. To zbavuje nebezpečí, no to už asi nedáš. Protože tam máš toho hrdinu. No ale ještě ti jdu z midu, že? Ty jsi měl tam až jaksi armádu, no. No právě. No moje letci přežili, vole. No. Nice. Hold it. Hele, už mám víc než Beren. Mě předehnal. Nevím, jestli jsem jako prohrál úplně ještě Berena. Třeba to ještě můžu zvrátit. Ještě se to zvrátí v můj prospěch. Právě. Ale zase si tam, zase je? Jsem na tebe poslal 4 hrdiny nebo kolik a nachvíděl se z toho. A ještě z Reaperový hrdinu se nachvíděl. No.
No, hrdinové jsou lepší, ne? Ale jo, jsou. Když tam, když jako 8 hrdinů zabiješ, tak je to lepší. Dvě hrdinky na to poměle znervozňují. Tak jemu stačí, aby ubránil teďka mid, pak levou stranu a ten top si myslím, že tě pušne. A tak určitě někde mě dojde, že jo. Ke mně dojde to určitě. Ale barák jsme asi nezničí. Budu musel mít hodně velký štěstí. Komu ty hrdinky přežili. Když ještě tento, co to ať? Jak šel na ten mít, ne? Verene, trochu tě posral. Možná jsi měl počkat, až budou blíž v té baraxi, abys neagroval na ty, co jsou blíž. A Verene, to nevypadá s tou dobře. Proč jsi jen tě odešel? A to se mi taky dost často stává, no. Tak asi finito. No, ještě musím ubránit se asi já. To ubráníš, ne? Jo. Uvidíme silu Archimonda. Je silné, ty hápka, ten damage. To děláš. Kolik má ten specimen? No má víc. Ale on je taky nablízko, Archimond je na dálku a má itemy. 25% bonus damage do hrdinu. Infernály. Je podle mě mnohem silnější. Nevím, jestli jsi poslal na dobrou stranu teda. Wow. Nebo to spíš poslat na mě. Ne. Já pošlu jiné hrdiny. Jo, ty tam máš toho hrdinu, vlastně. Mám dva. To je jenom teďka otázka, nebo spíš musíš modlit, aby se nerozhodl utočit do baraxu. Ale myslím, preferuje útočit do hrdinu, ten specimen. A jestli si s ním úplně jistý. Když tak tam pošlo ještě třetího, kdyby to nevyšlo. Ne, on útočí. On preferuje útočit do baraxu nebo do věže, do budou prostě, a nebo do hrdinu, a nebo do speciální jednotek. Nejvíc preferuje speciální jednotku, pak asi hrdiny a pak budovy. Ale ono to je tak, že ten, že ti, no teď útočí do budovy, takže útočí, preferuje i budově. Ono to je tak, že když do něho mlátí, nějaká jednotka, co je nablízko, tak útočí do ní a až pak útočí do baraxu. Je dobrý posílat tam hodně jednotek nablízko, aby ho zdrželi. Aby útočil do baraxu. To musím udělat, no. Jakože ten tvůj Archimond si vzal nahoře, už má docela dobrý itemy. Ano. Hlavně ten druhej. Ano. Že pak je to docela broken. To mě.
Koho? A vždycky přeagrojou, no. Jo no. I trošku štípne do toho, trošku do toho. Divný, že nezabíjí toho hrdinu velkýho tam nahoře. Je toho 15, to co má level 15. To. No, jde úplně na hovno. A je můj Tychon Rius. Mám se stunovaný. Lé. Ale teďka mu dal dobrou čočku. Ne, není na nic. To není. Protože je 70. On je dobrý. musíš to vidět správně. Teď si myslím, že chci pra. No jo, já jsem to poslal 4 hrdiny už, jo, na to vínku. Z toho 2 mi umřeli. A jeden, no vlastně skoro umřel, jeden mi umřel skoro, no. Vlastně 3 mi umřeli prakticky. Aby zastavili specimena a věděvky. A to mi umřel prakticky jenom specimen tolik životů a jeho jednotky. Je hrozně silnej. Ten Garitos jako tam brání odputně. Co myslím, že jeho čas přijde za pár vteřin. Jo. To určitě no, asi mi jdu tam do hrdinové. Prava. A podle mě zničí spíš dřív ty kanóny a ukončí to. Dokonce ten Archimon vyvolal nějaké Fell Overlordy. Modré. Jo. Je tím jistý. Dokonce modré Fell Ravagery, jo. Jak to vyvolal. Nejvíc researchů mám.